Dobré odpoledne, dovolte jim říct několik slov. Já jsem měl dva body na vládě, jeden se týkal investice Amazonu v Horních Počernicích a druhé byla informace o situaci v OKD. Co se týče Amazonu, městská část Horní Počernice požádala o stanovisko vlády, jestli je vůle podpořit tuto investici, především pak dopravními stavbami, které by měly ulehčit dopravní situaci v Horních Počernicích. Ta situace je o to komplikovanější, že podobné stanovisko by mělo dát zastupitelstvo hlavního města Prahy, kde je to v tuto chvíli obtížné, protože ono funguje v takovém zvláštním režimu, kdy ta stávající koalice už asi nemá perspektivu, zároveň stále ještě přijímá rozhodnutí, tak i stanovisko, které by bylo schváleno radou hlavního města Prahy, není úplně zřejmé, zda přežije do příští koalice. Proto jsem rád, že vláda se k tomuto přihlásila a budeme hledat cestu, jak najít schodu všech zainteresovaných subjektů na podepsání memoranda, které by umožnilo výstavbu toho logistického centra v Horních Počernicích. Druhou záležitostí je situace v OKD. Považoval jsem za nutné informovat členy vlády o tom, jak ta situace v OKD vypadá. Ta situace v OKD není jednoduchá, jak je všeobecně známo od managementu firmy. Jsme dostali návrh, který byl neakceptovatelný, o kterém jsme se odmítli bavit, zejména když byl dodán pro kolegy 48 hodin před začátkem jednání. Nicméně s vedením firmy jsme připraveni jednat někdy počátkem příštího roku, ale odmítáme se podřizovat nějakým ultimátum. Informoval jsem vládu rovněž o tom, že spolu s kolegyní Marksovou vytvoříme pracovní skupinu, která se poprvé sejde zítra a která se bude zabývat tím, jak pomoci horníkům, dalším zaměstnancům navázaným na OKD, jak pomoci lidem v Moravskoslezském kraji, jak pomoci regionu. Budeme hledat všemožné cesty, jak to dosáhnout, ať už politikou aktivní i pasivní politiky zaměstnanosti. Zkusíme použít globalizační fond, což se ještě v České republice nestalo a mělo by to být použitelné právě pro takovéto případy. Budeme hledat možnosti, jak zajistit větší dojíždění těch eventuálně propuštěných pracovníků, to znamená za určité i veřejné podpory. Hlavním úkolem je zajistit, aby eventuální propouštění se dotklo jenom minimálního počtu lidí a ti lidé nebyli nezaměstnaní příliš dlouhou dobu, pokud už k té nezaměstnanosti dojde. A samozřejmě budeme také řešit otázku, zdali je možné minimálně části OKD provozovat i nadále, protože těžba by minimálně v některých šachtách mohla pokračovat nejméně do roku 2020, ale bude složité toho dosáhnout tak, aby nebyly ty závazky, které vyrobilo stávající majitelé, stávající vedení firmy, aby nebyly přeneseny na ty nové subjekty.